Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás seznámil se stanoviskem poslaneckého klubu TOP 09 a Starostové k zítřejší mimořádné schůzi. Na zítřejší mimořádné schůzi je zařazeno 5 návrhů zákonů, z nichž první 4 jsou z dílny také našich poslanců a jejich schválení pokládáme za velmi důležité a budeme ho podporovat. Tím pátým bodem je pak poslanecká novela poslance Tejce, novela služebního zákona, nazývaná zkráceně Lex Babiš. Kdyby bylo možné pozměňovat program mimořádné schůze, pak bychom se o tom snažili, ale procedura mimořádné schůze něco takového neumožňuje. Buď se ten program schválí, nebo neschválí. A poslanecký klub TOP 09 a Starostové, byť jsou tam ony 4 důležité návrhy zákonů, nemůže hlasovat pro schválení programu mimořádné schůze právě proto, že ty první 4 návrhy jsou tam přidány pouze účelově. Skutečným svoláním mimořádné schůze na příští den je pouze onen Lex Babiš, tedy splnění právně nesmyslné podmínky pana prezidenta, že pokud projde sněmovnou první čtení novela služebního zákona, která v podstatě na ministerstvech vyřadí účinnost lustračního zákona, pak on jako prezident republiky bude při jmenování vlády ignorovat lustrační zákon a nebude vyžadovat negativní lustrační osvědčení. Účinnost každého zákona, i takovéhoto, pokud by prošel, je možná teprve v okamžiku zveřejnění ve sbírce zákonů. Tím, že zákon projde do druhého čtení, se nemění vůbec nic. Ta podmínka tedy není nic jiného, než cynické opovrhování právním řádem. A to, že poslanecká sněmovna je ochotna většinou svých poslanců na takovou podmínku přistoupit, to pokládáme za mimořádně ponižující a nedůstojné. K něčemu takovému se prostě nepřipojíme a proto budeme hlasovat proti schválení programu mimořádné schůze a proti jejímu chování. Bude-li program schválen, což nepochybně bude, protože přátelé zrušení lustračního zákona mají velkou většinu v poslanecké sněmovně, pak rozhodně nebudeme souhlasit s textem služebního zákona, který fakticky ruší lustrační zákon na ministerstvech. Situace, kterou ten zákon předpokládá, tedy situace, že jednotliví exponovaní úředníci budou muset mít povinnost předkládat negativní lustrační osvědčení, ale jejich nejvyšší představený bude moci být bývalý důstojník státní bezpečnosti nebo agent komunistické tajné policie, je situace absurdní a je to výsměch onomu úmyslu, se kterým zákonodárce kdysi schvaloval lustrační zákon, na kterým se snažil předejít situacím, kdy právě takovéto osoby by mohly být činné ve státní správě. To znamená jako řadoví pracovníci státní správy nikoliv, ovšem jako nadřízení těchto představitelů by to bylo možné. A s něčím takovým prostě nemůžeme souhlasit a takový text odmítneme od samého začátku. Není to nic jiného, není to novela služebního zákona, je to cynické obcházení lustračního zákona, je to cynické vyřazení, vyrovnání se s minulostí na ústředních orgánech státní správy, v jejich čele stojí ministr. A nás přitom velmi zaráží a některé z nás velmi mrzí obojakost a pokrytectví strany lidové, která na jedné straně verbálně odmítá zrušení lustračního zákona a trvá na tom, aby zůstal v platnosti, na druhé straně podporuje kroky, které tento lustrační zákon fakticky vyřazuje ze své účinnosti na všech ministerstvech. Poslanecký klub TOP 09 a Starostové proto nepodpoří ani návrh mimořádné schůze a bude se snažit prosadit zamítnutí Lex Babiš již v prvním čtení. Děkuji vám za pozornost.
Teď je prostor pro vaše dotazy, prosím. Ano, ČTK. Ano, ČTK. Já mám jenom dotaz ne k tomuto zákonu, ale k těm zítřejším novelám, které se týkají rozšíření kontrolních pravomocí NKÚ. Pan prezident Kala to včera označil za zmetek, už dřív to kritizoval, tak jestli tedy podpoříte i tyto dvě předlohy, které se týkají NKÚ a případně jestli tam budete prosazovat nějaké změny, které by vyhověly jeho podmínkám. Pokud bude schválen program mimořádné schůze, tak v případě těch prvních čtyřech novel samozřejmě nebudeme bránit postoupení do druhého čtení a jsme připraveni na intenzivní pracovní diskuzi v Poslanecké sněmovně. Docela nám záleží na tom, aby ty zákony byly schváleny velkou většinou. Budeme rádi účastni konsenzu i mezi vládními stranami a opozicí. Co se týče onoho jediného důvodu, pro který se zítra mimořádná schůze schází. Já tady znovu chci upozornit na tu cynickou účelovost rozšíření onoho programu. My se opravdu nescházíme zítra pro nic jiného, než proto, aby Lex Babiš prošel do druhého čtení ještě před jmenováním vlády, což je právně nesmyslná podmínka prezidenta republiky. Žádný jiný důvod neexistuje. Ty zákony jsou sice potřebné, je potřeba o nich diskutovat, je potřeba je projednat, ale neexistuje žádné nebezpečí z prodlení na řádné schůzi. Existuje jenom cynická podmínka pana prezidenta a naprosto nedůstojná a zbabělá ochota vládních poslanců této podmínce vyhovět. Prosím, další dotazy, Česká televize. Petr Vašek, Česká televize, já bych se ještě zeptal ke služebnímu zákonu. Jsou ještě nějaké další výhrady, než ty, které jste tady předeslal, kromě toho údajného prolomení lustračního zákona, které máte zásadní výhrady, nebo máte nějaké další zásadní výhrady, nebo jinak ten zákon? Tak ony ty zásadní výhrady má celé politické spektrum. Prosím pěkně, služební zákon je název zákona, který zcela jistě bude muset být schválen, a bavme se o tom, jaké existují předlohy. Existuje tato poslanecká předloha, která bude zítra projednávána, což je schválený zákon z roku 2002, který ruku v ruce odmítali všechny levicové i pravicové koalice, protože ho pokládali za zmetek a odkládali jeho účinnost. A lhostejnost na to v tu chvíli byla vláda sociální demokracie nebo vláda pravicových stran. Na ten, dokud nepřišla podmínka Lex Babiš, tak na tento zákon měly všechny politické strany stejný názor, že by nikdy neměl vstoupit v účinnost. Má na něj stejný názor i Rusnokova vláda, která k němu dala výrazně odmítavé stanovisko a předložila návrh vlastní a samozřejmě existuje také návrh Nečasové vlády, který poslanecká sněmovna už nestačila projednat, protože se rozpustila. Takže pro nás je přijatelné, že povedeme diskuzi o služebním zákonu, který je potřeba, ať už na základě návrhu Rusnokovy vlády, nebo na základě návrhu Nečasovy vlády, ale určitě ne nad tímto zmetkem. Je to opět jenom účelovost. Jediný důvod této novely, jediný důvod svolání mimořádné schůze je naplnění cynické podmínky pana prezidenta, a jediný důvod projednávání této novely zákona je umožnění STBákům usednout ve vedení ministerstva. Ani jedno, ani druhé pro nás není přijatelné.